Jak se jmenujete? Já jsem Samuel Richter A odkud jsi? z Brna. Co budeš hrát, mi ještě řekni. Budu hrát svoji vlastní písničku. Jmenuje se V čase. Tak pojď hrát. Občas nám za zády život plyne jako vodopád a občas máme chuť všemu a všem lidem s Bohem dát. Občas nám za zády život plyne jako vodopád a občas máme chuť všemu a všem lidem s Bohem dát. Ty si napísal hit. Děkuji hrozně moc. Mne je veľmi ľúto, že nemáme žiaden zlatý buzzer pre teba. Lebo keby sme ho mali, ideš do finále. Ale my dvaja jeden máme. Zlatý buzzer. Tak jdeme na to. Poďme to.